Ahoj lidi, vítejte u čtvrtého videa z Robloxu, já jsem Michal a dneska tu hraju s kým? Představ se. S Vaškem! Ano, dneska hrajeme Epic Minigames. Tak tady to video bude takové klidné. No, moc klidně teda Možná tady nebude. budou i jako nějaké... Michale, za tebou chodí shooter. To není Za tebou. shooter, to je ježek. Ne, to je shooter. Vám nahoře vám to tady dá různé jako hry. Minihry. No, minihry. A vy musíte jako celou dobu přežít nebo někam dojet. To je zrovna minihra, kde je tady rozsvíceno. V tady těchto čtverečkách. A musíte spadnout, jinak na vás spadne taková podlaha. Jo. Ne. Ne. A máte na to jenom těch 10 sekund, že jo? Michale, už se schoval? Jo. Ty jsi asi hned vedle mě, co? Já nevím, ale ty slyší, jo. Už to padá. No. Moje. Mě to tam nechalo. Mě to tam, jo, vlastně ne. Ne. Já jsem měl pocit, jako, že už že to ještě teďka bude padat. Kamo, já teďka umřel. Já jsem ten nehodce vzal. Jo, a já jsem šel taky tam za tebou. Ne, já jsem radši seskočil. Já jsem byl na kraji, málem jsem to přežil. Málem to přežil, jo, přesně tak. Já tě jdu spektajtovat. Jo. Kolik nás ještě? Hele, vyhráli jsme. 1, 2, 3, ne, nevyhráli. 4 jste tam. A 2, 3, 4, no. Jsem tam. Michale, pojď. To dám, já jsem to většinou vyhrál, to je pravda. No, tak ta holka nepřežila. Už to je jenom 3, 4. Tak je tam asi nějaký cheater. Jo. Já se já ti Vašíku něco ukážu, co mám. Jo. Jo, já ještě nic nemám. Já jsem to na tabletu měl, Kafíčko mám kafíčko, Počkej, mám balkony, hej, to je, že musíš najít balkon, že jo? Jo, ne, to musíš, no asi jo, já nevím. Balkony, bolt. Jo, to musíš najít. To jsem nikdy nevyhrál, Já taky ne, to se nedá prostě, já se vždycky kroužím v kruzích. Ano, to je prostě nejtěžší minihra, co znám tady. Pro někoho je třeba lehká. Jak otevřu ty dveře? Tady. Otevři. Tam, tady to je fakt bludiště, tady toto. Jo, ještě v paláci to hledám. Já jsem na začátku. Jo, já taky. Jsem tam došel. Já jsem teďka v kuchyni. Nechoď za mnou furt. Já za tebou. Našel se mnou. Teďka jsem v kuchyni nějaké. Ne, byl tady toaletní papír, já jsem zase na začátku. A já jsem v druhém patře. Teďka jsem zase na začátku. Já jsem v koupelně. Já tady jsem v koupelně. A jdu ještě výš. Hej, nějaký quest vyhrál. No ježiš. Ještě kdyby to byl Čech. Nejda. No právě. Už to začíná. Zase nám to nejde, když varezaci chcou ovládnout Minecraft, tak hele, když varezaci ovládnou Minecraft, tak vesty ovládnou Roblox. Hej, ale tady toto nemám rád. Tady vážně, tady to neslyším. To mi nikdy nešlo, já nevím, co tu mám dělat, totiž já to mám... To musí jít z prvního pohledu. Černá zeď. To je nádherný obraz. Počkej, zelená. Ne, takže tady bude oranžová. Zelená. Ne, já jsem... Zelená. Oranžová. Fialová. Mě tu zavazí ty efekty strašně. Zelená. Červená. Počkej, já jsem fakt cool, já to dělám trošku výš, víš. Ježiže, tak modrá. Já na to kašlu, já to neumím prostě. Zelená.
Oranžová. Já bych to uměl, ale mně vždycky dojde čas. Fialová. Vedle fialové je ta. Ne, já jsem zase přeskočil tu zelenou. Oranžová. Oranžová, červená. Oranžová. Ne! Oranžová. Mně chyběla jedna barva a malem bych to měl. Mně chyběla vlastně jenom červená. A měl bych to. Tě Roblox vyprankoval. Hele, Michale, zkus mě najít. Jasně. Tady mě nenajdeš. Tak kde jsi? Jo, to je dobrá hra, to je dobrá minihra, co jsem vždycky vyhrál. Platform Peril? Mě to najde. On to někdo ovládá, víš, a my se musíme vyhýbat té lavě. Já vím, ale mě to třeba jako, že tady budu a pak Vánoce nezničíte, Vánoce nezničíte. Ale jako to je celkem lehké, ale... Někdo už umřel. Jo. Ten quest. Tak dělej, už bačkej, sakra. Doufám, že se to teďka... Jo, jede to dopředu. To jezdí v kruzích, že jo? Jako hej, ten quest je cheater, protože on už je tam jakože v cíli. Vidíš ho tam nahoře? Ne, on to ovládá. Aha. Vždyť ti říkám, že jeden to ovládá, to není cheater, a on nás má zabít, víš? To je jako kdybys hrál Five Nights at Freddy's. Chápeš, tam tě mají zabít roboti nějak a ty se musíš přežít noc a tady se musíš vyhýbat lavě. Jo. A zabíjí tě tu realistický hráč. Well done, vyhrál jsem, já vyhrál. Michale, ty jsi úplně první. Vidíš, jaký jsem, ne? Já jsem byl, no, víš, proč jsem první? Jo, mám 10 pointů. Hej, já se koupím čokoládem milk potom. Počkej, toho jsem nikdy nehrál. Koukej, co jde za mnou. Michale, tu loď jsem nikdy nehrál. Koukej. No, říkám, za tebou jde kámen. Ne, to je ježek. Ne, to je kámen. To je ježek. Michale, co mám dělat tady? Nevím, to jsem teď nehrál, to je... Mečovat, nebo co mám dělat? Podle mě mečovat. Ne, to bude, ne, jo, my budeme bojovat proti sobě. Jdu zabít Vaška. Nesnáším tě. Vůbec tě nemám rád. Co tu chodíš? Au, já to schytávám jako pěkně, mám poslední ráno jsem mrtvej. Poslední... Tě tak nesnažím. Kašlu na to. Přerušuji natáčení. Ne, Michale, jsem dobrý, já vím. S puškou to umím lépe jak ty. Vždyť si skoro... Jo, umřel. Mě spektajtoval, ale byl jsem dobrý, nemyslíš? Jsi zabil modrej, celý červený náš. Michale, ale že jsem byl dobrý. Vyhrali jsme, kámo. Já si koupit tako. Tako, škoda, že tady nejdou trady. Tako. Takos. Teďka je tady to taky pěkně nesnáším. To jsem skoro teď vždycky vyhrál. A já to nesnáším, tuhle minihru. To přeskakuješ lasery, to je já vím, ale to vždycky jeden ovládá, on to vždycky ovládá tak blbě a já jsem ještě nikdy nic neovládal. Nebo já tež. Mám lepší. Koukej, co mám já. Hej, ten týpek asi teďka bude avkovat, takže vyhrajeme všichni. Avkuj. Ne, on jenom tak dělá, chápeš? Ne, říkám, on jenom tak dělá. Jo. Aby nás zmatl. Počkej, to je jaký parkour? To je tělo. On to řídí úplně blbě. Parkour. Parkour. Ne, já to mám spackal. Hej, ne, on ten laser dal dopředu a mě to dalo. Jsem poslední, co vyhrál. Je to jako že... Já jsem to spackal, jsem špatně viděl na to. Jo, to mačka jenom dopředu nebo do boku, víš?
Já jsem to Já jsem to spackal, já spackal. jsem na to špatně viděl, víš. Ale byl, Já se jsem po, to spackal. ale byl se poslední živý, jakože. Jo, Takže ale to je spackal. pro mě klasický výrok. Je to Tady dobré. to taky nesnáším, to nikdy nevíš, kde to vyjede. A jo. Když jako tam bomba ta vyjede nad tebou, tak je to jsi v pohodě, nespadneš. Já jdu si jet z klouzačky. Z jaké? Už nic. Došel mi čas, já jsem zrovna jezdil. Žádný pro tady brzo nebudeš. Oh, bomba. Oh, láva. Bacha, bomba, já jsem ale umřel té bomby. Oh, kolotoč. Oh, kolotoč. Oh, bomby. Kolotoč nemám rád. Jak to před ním? Kolotoč je Bacha, tak... kolotoč. Teďka to vyleze tady, ta bomba. Teďka tam něco spadne. Tam spadne taky. Jak to přišlo? Michale, já jsem v parkourském. Pode mnou ta podlaha vždycky úplně mizí. Hej kamu, mě ta bomba netrefila, mě to zabilo normálně. Teď jsem to Bombič. Bauchyč, tady je Bauchyč, Bauchyči nehnás. Bauchyč. Teď si mám spadl do lávy. Jo. Ale víš, že to se ovládá Vyhrál sám. jsem level up. Já jsem zase na konci. Jsi na konci, jo. Já jsem čtvrtý jako nejlepší, kámo, tady na tom serveru. Já mám 8. level. A já mám skoro jeden z nejnižších. Ne, to nemám rád. Já to neumím vyskákat. Okay. Já radši dám, že avkuju, nebo já nevím. Jsem chtěl být barman. Tady kde je i barman? Ne, tam je taková místnost, kde já dám se říct pití. Ne, to se točí. Jo, ještě když se to točí. Tady to jsem nikdy nedal, to jsem nikdy nedal. Já taky ne. To je jenom porťák. Já jsem malem umřel. Ty vado. To je nenormální hra, to je nenormální. To se nedá. Hej, on někdo naskočil na tu bombu. Já jsem byl úplně nahoře a... Někdo naskočil na tu bombu. úplně ze vrchu. Ty vado. Tak ti to řeknu. Mě ta bomba několikrát málem trefila. Já se v tom nevyznám. Oni mě ten týpek vždycky nějaký zhodí, ten týpek. Já se v tom nevyznám. Vždycky mě nějaký týpek zhodí. A nebo mě zhodí ta bomba. Tak dáme ještě 3 minihry a končíme. Jo. A pak jakože dáme si jinou minihru a Michal to střihne. No vlastně ne, jak kdybych to střihl, tak se stejně i tak natáčení vypne. Víš, já to vypnu a pak natočíme možná ten livestream. Jo. A to je dobré, tady to je lehké, když si tak vezmeš. Hej, já vždycky zalezu do rohu a ta bomba já to chci ovládat. Hej, on se někdo neviditelnil. Koukej, co jde za mnou. Kdo to ovládá? Michale, víš, co je nejlepší? Být v rohu. Ty to ovládáš? Ne, já tu být v rohu je nejlepší. Já jsem minigamer, víš? Vidíš? Minigamer. Ale tady, když padají ty bomby, tak je nejlepší být v rohu, že jo? Protože tady ty bomby nikdy nespadnou. Bacha, zdrhej. Ne, nebojím. To tě nikdy nezabiju. A teď na tebe najednou spadne. Já umím totiž ale zdrhat, já. Jestli ty to neumíš, tak nevím. Hej. Tady tu minihru jsem vždycky vyhrál. On nás nešetří. Ne jo, já tu jenom stojím v rohu. On nás nešetří. Schválně. To je vůl. Schválně, jak dlouho, dívej. Tady je to úplně nejbezpečnější. A to už není. Michale! Jo, pojď se, bro. Pojď se, ty vado. To zabilo.
Vyhrál jsem, vyhrál, já to vyhrál. Mi zabila poslední bomba. Tak ještě 2 minihry, jo? A končíme. Jo. Stejně pak já budu točit později nějakým způsobem, jestli se mi to nebude lagovat. Jako hele Michale, ale pak ještě jdeme další, ne? Další hry. No jo, tak natočíme ještě nějaký speciál. Pak a to bude dneska nebo speciál za 8 odběratelů. To bude zítra nebo kdy? Já nevím, prostě někdy. Možná dneska. Jo. Tady to jsem nikdy nevyhrál, to je fakt těžké. Jo. Vtahuje ta černá díra a tady musíš být jako parkour. Po vesmíru skáču po meteoritech. Kamo, to není ale černá díra. Hej, já jsem nejdál ze vše. Ne, já jsem plně tam. Já jsem dále. Kámo, já jsem já čekám, až se přede mnou objeví ty meteority, protože já nechci skakat do prázdna. Já jsem spadl. Já jsem spadl tež. To je fakt těžké. To dá jenom ten pro určitě. Já jdu spektatovat. Já vždycky jsem nerad, když umře jako pro. Jo, Michale, a nejdem teďka hrát už nějakou tu jinou minihru. Ale to já to nemůžu vypnout, já musím totiž dát jiný nahrávací program, abych to mohl jako natočit několik. Hej, ten pro je cheater, on na tom lítá spíš, chápeš? Jo, tak ale tady toto už můžeš to Hej, spektatuj ho. Vidíš, jak to na tom lítá? Koho? To, jo no. On to lítá celé, on to neskáče. Hele, Michale, tak teďka byla poslední hra a pak vypni to a pak půjdeme. Hacker na serveru. Jo, Michale, a pak půjdeme tu jinou minihru, no. To je tady to jsem nikdy takže vyhrál. Já taky ne. Já jsem vždycky spadl. Michale, já jsem se tu bagnul. Vašíku jsme tým, jo? Jo. Ne, nejsme. Ty. Já jsme. No tak ale jestli budeme poslední 2, tak nejsme, ale. Tak už nejsme. Ale kámo, nejlepší je snad uprostřed, protože tě nesejme. Počkej. Michale, pomoc! Já letím. Já jdu střílet. Já letím! Mě někdo sundal. To já nebyl. Vyhrál jsem! Přežil? Jo. Takže jenom končí toto video, jo? Jo. Takže pojď si stoupnout rychle někde tady, takže. Michale, počkej, uděláme ještě jednu věc. Tak, stoupnu si. Tak. Ty jsi to koupil. Já si vezmu tako. Takže. Hele, Michale, ještě tuto minihru si zahrajeme, tahle je dobrá. Jo, tak ještě poslední minihru. Úplně jako bonus. Tato video jsem chtěl dělat kratší, protože ještě ráda, pohoda. Ještě bude možná to, že jo, Michale. No, my chceme ještě pořádně hrát, natáčet, víte. A další videa. Natočíme videa, zkusíme natočit několik, já jsem hned umřel. Jo, já ne. Jo, já tak. No. Takže, jdeš se rozloučit. Takže. Tak tady, kde jsme začali. Počkej, já si vezmu čokoláde, milk. No, a to by byl konec pro dnešní video. Takže ahoj. Rozluč se. Ahoj.